Dobrý den, vážení diváci. Oznamujeme vám, že starosta města Tachova svolává 26. veřejné zasedání zastupitelstva města Tachova na pondělí 31. ledna od 18 hodin v objektu KAT Pivovarská ulice číslo popisné 2154. Do programu jednání jsou mimo obvyklé body zařazeny i tyto. Zpráva o činnosti městské policie Tachov za rok 2021 a návrhy na pořízení změny územního plánu. Všichni, kdo se zajímáte o dění v našem městě, jste srdečně zváni. Děkuji vám za pozornost.